Milena Městecká, Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Po stopách pochodů smrti lidických žen, vězňů a válečných zajatců. Část 6. Polské ženy s dětmi a králíčci. Představa o pobytu dětí, ale také těhotných žen přežívajících v takových podmínkách je hrozná. V knize bývalé polské vězeňkyně Vandy Poltavské s názvem A bojím se snů z roku 2012 jsem se dozvěděla, kdo byly některé z těchto žen a dětí. Konec války, zdánlivě blízký, se nekonečně vzdaloval. Jak nám bylo těžko, Vlastně bych řekla, že čím dál to bylo těžší, čím delší, tím horší. Fronta byla někde poblíž našich domovů. Takže ještě obavy o osud našich blízkých. A potom Varšava. Nedá se popsat, jak jsme prožívali povstání. Naše tajně poslouchané rozhlasové zpravodajství občas se někdy podařilo ukrást noviny. Netrvalo dlouho a dorazily k nám autentické zprávy obrovské transporty evakuovaných v úzovkách evakuovaných z Varšavy, těhotné ženy, děti. Děti přišly jako první, polské děti. Ženy se mohly zbláznit, co na to říct. Tolik let jsme neviděli dítě. Ty nešťastné děti, které si hrály na popravování židů, na rozdělování marmelády, nebo si nehrály vůbec, jenom vystrašeně seděli. Vanda Poltavská zachytila ve své knize především vzpomínky, které jí podle jejich slov tížily a nepřestaly tížit dlouho po válce. Popsala osudy tzv. králíčků, polských vězenkyně, na kterých byly prováděny nacisty neblaze prosulé operace. I ona byla jednou z těch pokusných žen. Operace například znamenaly rozříznutí nohou vězenkyně, které byla do rány zanesena infekce. Rána byla následně zašita. Mnohé ženy měly místo lítka jen kost potaženou kůží. Tkáň úplně vyhnila. Podařilo se většinu těchto žen vyfotit a propašovat jejich seznam z tábora, aby bylo svědectví o těchto nasistických pokusech. Dozvěděl se o nich Mezinárodní červený kříž a zasílal jim balíčky. Měli se tedy koncem roku 1944 dokonce o něco lépe. Pak se ale vše prozradilo a začal hon na králíčky. Nacisté je chtěli stůj co stůj zlikvidovat. Byl zapotřebí obrovské solidarity a odvahy jejich i ostatních vězeníkyň, aby je láger policej při kontrolách neodhalila. Některé z nich dostali jiná čísla záměnou smrtvými vězeníkyněmi. Pro další byl vykopán podzemní bunkr v jednom z bloků. Skupinu dalších králíčků zachránil jednoho dne Dav ostatních vězeníkyň. Láger policej už je měla obklíčené u plotu. Dav vězeníkyň se provalil kordónem stráží SS a králíčci se vmísili mezi ostatní vězeníkyně a zmizeli SS manům před nosem. Přestože přežili, zůstaly tyto ženy navždy postiženy. Mnohé v poměrně mladém věku brzy po válce umírali. Marta Kotová v Lidicích. Postupem času se mi alespoň částečně podařilo poskládat obraz konce války a pochodu smrti z koncentračního tábora Ravensbrück. Osudy mnoha žen, jejich osobní vyprávění, to vše mi pomohlo tu dobu znovu pochopit a procítit. Snažila jsem se ovšem psát články. Vyprávět jejich osudy na přednáškách a na samotném pochodu. Předávat to vše dalším lidem. Nejcenější a nejpůsobivější bylo ale vždy vyprávění těch, kdo tu dobu opravdu zažili. Bylo jich a je čím dál tím méně. Byly mezi nimi mnohé významné osobnosti. Měla jsem tu čest poznat se osobně s jednou z nich, Martou Kotovou. V roce 2014 jsem s ní byla pozvána do volar na konferenci o pochodech smrti. V témže roce nás Marta v doprovodu Zdenky Kotkové přijela přivítat na závěr pochodu z Ravensbriku do Nového Boru. Byla velmi srdečná, pozvala nás i na svou oblíbenou chatu na Sloveči, kde trávila vždy v pohodě celé léto. Zaslouženě. Po každoročním maratonu přednášek na školách, účasti na akcích, organizaci a práci pro historickou skupinu Osvětím, nesčetných natáčeních a rozhovorech pro média. Martu jsme pak v roce 2014 na její výslovné přání přivezli do Lidic na setkání s lidickými ženami, paní Kalibovou, Skleničkovou a Cábovou. Setkání se uskutečnilo s iniciativy a s podporou Zdenky Kotkové a Antonína Nešpoja z občanského združení Lidice. Čím bylo to setkání tak důležité? A proč Marta Kotová, která jako židovská dívka přežila věznění v Terezíně v Osvětimi, chtěla navštívit právě Lidice? Je to pohnutý příběh a týká se jejího bratra Viktora Laše. Ten stejně jako ona válku a vězení přežil, na rozdíl od jejich rodičů, které jim zavraždili v Osvětimi. Viktor Laš byl jednoho červnového dne roku 1942 odvezen autem z Terezína. Vyložen byl on a další spoluvězni z pracovního komanda v Lidicích. V Lidicích, které právě hořeli. Jako jeden z posledních a jediných očitých svědků spatřil zastřelené lidické muže. Nejenže je spatřil, každého musel vzít a položit do jámy vykopané s vypětím posledních sil s ostatními Terezínskými vězni. Byl to pro něj nesmírně traumatizující zážitek. Bylo mu sedmnáct let. On a všichni ostatní vězni byli přesvědčeni, že budou také zastřeleni. Ještě po letech měl při vyprávění slzy v očích. Vyprávěl ten příběh Stanislavu Motlovi. Ten vypátel kromě něj dalších několik přeživších z pohřebního komanda a popsal tento unikátní a velmi osudový okamžik lidické tragédie v knize O zvěny lidické noci, v kapitole s názvem Hrobaš zpíval rekviem. Co mi řekl Viktor Laš? Známe je svědectví dalšího z nich, Františka Krauze, novináře, rozhlasového publicisty a spisovatele, autora jednoho z prvních svědectví holokaustu. Plyn, plyn, pak oheň. Ze září 1945. O lidicích mi nemluvte. Marta Kotová přivezla výpověď svého bratra na setkání do lidic. Ani ona dlouho o jeho hrůzném zážitku nic nevěděla. Můj bratr jen vždy říkal a stále opakoval. Lidice, O těch mi nemluvte. Ale my vůbec nevěděli proč. Sledovala jsem tváře všech tří lidických žen, když jeho svědectví četli. Jsem přesvědčená, že se do té doby přenesly. Do chvíle, kterou nemohli a ani by ji nechtěli nikdy zažít. Zastřelení jejich otců, bratrů, strýců, bratranců, kamarádů, sousedů. Nevinných mužů. Odehrávalo se paralelně, zatímco oni byli drženi v kladenském gymnáziu, oddělovány od dětí. Nevím, co jim při tom čtení proběhlo hlavou, neměla bych ani odvahu se jich na to zeptat. Slyšeli jsme pak od nich, myslím, jedno z nejautentičtějších vyprávění o tragédii Lidic. Na podzim roku 2014 se setkali osudy těchto čtyř žen. V dalším roce, na podzim roku 2015, zemřela paní Cábová. V červnu roku 2017 pak odešla neúnavná a nezdolná Marta Kotová. Když jsem se dozvěděla o její smrti, stala jsem na parkovišti před památníkem Drážďanské věznice. Zahajovala se zde výstava Lidická tragédie k 75. výročí vypálení Lidic. Připomínali jsme si tam tehdy s Jirkou Černým z Lidic, anne Marie, Hildegard a dalšími přáteli z Drážďan nejen lidickou tragédii, ale i věznění a popravy mnohých Čechoslováků. Vězněna tady byla krátce i Anna Nešporová, Rozena Horáková, při deportaci do Ravensbrücku po porodu své dcery Věnušky. Osud Marty Kotové se pro mě znovu, i v té chvíli poslední opět propojil s lidicemi. Bojovali za svou vlast a rodné lidice. Do vlasti a do lidic, které už nebyly, se vraceli kromě lidických žen a dětí také dva lidičtí letci. Stále se o nich moc neví. Byli minulým režimem z příběhu lidic vyškrtnuti teprve v posledních letech se velmi pomalu stávají pro nás všechny jeho součástí. Nedokázala bych sama popsat jejich osudy. Přenechám slovo povolanějšímu Stanislavu Motlovi. Přenesu vás do srpna 2017 na promítání jeho filmu Kalvárie litických letců. Byl poprvé uveden už v roce 2013 na ČT2 v cyklu Stopy fakta tajemství. Mnohé z osudu lidických letců sdělil Stanislav Motl už dříve ve filmu Noc delší než den. To bylo na televizi Nova v roce 2002. A v knize a filmu Ozvěny lidické noci z roku 2011. Promítání filmu uvedl Motl s pomínkou na první setkání s příběhem lidických letců. Na vyprávění sestry Jaroslava Horáka. Ani Nešporové, Rozené Horákové, živoucí kroniky lidic, jak jí sám nazývá. Na to, jak se k němu dostávali postupně svědectví a dokumenty, příběh ho čím dál víc fascinoval. Osud letců ale byl také a zůstal v mnoha aspektech i pro něj tajemstvím. Na jeho tváři se chvílemi objeví pohnutí, obzvlášť když čte text přísahy československých vojáků přísahy, kterou oba, Josef Horák i Jozef Stříbrný, absolventi Vojenské akademie v Hranicích na Moravě, své vlasti složili. Film začíná. Vidíme paní Nešporovou, přenese se s námi do času mladé Aničky Horákové. Ukazuje v muzeu snímek lidické fotbalové jedenáctky. To je Stříbrný a tady je Pepí, můj bratr, Jozef Horák. Dozvíme se, jací byli, Jozef Stříbrný byl veselější, spjatý se zemí, s půdou, rád se staral o hospodářství. Jozef Horák vážnější, zodpovědnější. On většinou inicioval, Jozef Stříbrný jej následoval a provázel. Velcí kamarádi, řeklo by se, na život a na smrt. V dokumentu začíná drama, které jim přinesl život suspendace obou důstojníků úřednická zaměstnání odchod o vánocích 1939 oba velmi milovali svou vlast a rodné lidice odejít opustit své blízké pro ně muselo být hrozné jejich cesta byla strastiplná a složitá přes mnoho zemí Slovensko Maďarsko Balkán Bejrút lodí do Francie předávání z jednoho převaděče k druhému, mnohdy v nebezpečí života. Vše je sestaveno díky vzpomínkám dalších letců, které to znal. Ale především díky nalezenému eseji novináře Jindřicha Liona. Ten držel v ruce i deník Josefa Stříbrného a měl ho s ním možnost v uvolněné atmosféře roku 1968 osobně provázet. Oba letci jsou krátce nasazeni ve Francii v roce 1940, pak musí prchnout do Británie. Tady bojují v řadách britského letectva RAF odvážně, neúnavně. Sledujeme výklad historika Jiřího Rajlicha, odborníka v tomto nejpovolanějšího. V dokumentu uvádí detaily z jejich bojového nasazení, Josefa Stříbrného charakterizuje jako velice inteligentního mladého muže, vybraného pro odbornost leteckého navigátora, který výcvik dokončil s vynikajícími výsledky. Stříbrný také přežije velmi vážné zranění páteře při nehodě letounu. Nejvíce jsou poškozeny plíce, což se mohlo podepsat na pozdější příčině jeho úmrtí. Dokáže se k údivu lékařů uzdravit natolik, že brzy znovu létá. Pak přichází rána největší. Zpráva o vypálení lidic, zastřelení lidických mužů, odlečení lidických žen a také lidických dětí. Oba letci zřejmě v prvních chvílích netuší, že dokonce celé jejich rodiny horákových a stříbrných, včetně žen, byly zavražděny jako pomsta za smrt Heidricha 16. června 1942 na střelnici v Kobylisích. Přežije, jak víme, Anička, Horáková sestra, která je v té době ve vysokém stupni těhotenství. Dokument sleduje, jak oba bojují dál, o to víc. Snad až příliš riskují, až do konce, který jim přináší návrat do vlasti. Vidíme snímek setkání Aničky s bratrem Josefem. Ten přijíždí do Čech s anglickou nevěstou Vin, tedy Winifred, a dvěma syny, Josefem a Václavem. Paní Vin následuje svého muže do jeho vlasti s dvěma malými dětmi, přestože jeho domov neexistuje a v Anglii mají veškeré zázemí. Slyšíme pak lidické ženy, třeba paní Anu Šíchovou, vyprávět v roce 2002 o tom, jak se museli po návratu obaleci hájit, vysvětlovat, že oni za lidice nemohli. Některé bolestí zasažené lidické ženy to nechtějí přijmout, ale mnohé to pochopí a mají k oběma lecům respekt za to, že bojovali za vlast. Pak o nich vypráví ty nejbližší, jejich manželky. Obě dosud žijí. Paní Winifred Horáková Plocková a paní Radka Stříbrná Kysilková krásné a světlé okamžiky ze života letců, mladíků, krutě ponaučených životem. Paní Vin vzpomíná na odpověď Josefa Horáka na rezolutní ne její maminky při žádosti o její ruku. Bylo to ještě za války v Anglii. Horák na to řekl jen s úsměvem. Yes, ano, my se vezmeme. A stalo se. Paní Radka nám přiblíží Josefa Stříbrného, svého milého z doby krátce po osvobození, veselého až nakažlivě a přitažlivého. Ale vzpomene si i na první návštěvu s ním na lidické pláni. Na svůj pocit musím mu to vše vynahradit. I dnes ji přemůže dojetí nad tím, že se jí to, co bylo asi neproveditelné, nepodařilo. Záběry obou žen jsou dojemné, unikátní. Film musí pokročit do hořkých konců obou leců. Josef Horák po únoru 1948 odchází. Nejdříve odlétá do Anglie paní Vin s dětmi a on je následuje v podstatě stejně dramatickou cestou, jako odcházel z vlasti v roce 1939. Dostane se do repatriačního tábora a pak s pomocí doktora Barneta Štrose i do Británie. Je zase s manželkou a dětmi a začne znovu létat v RAF, aby v zápětí zemřel na následky tragické nehody jeho letounu v zimě v lednu 1949 u Svindonu. Osud je nemilosrdný. Do dokumentu vstupuje pan Antonín Nešpor a předává nám vzpomínky své maminky Anny, jak ji žádají, aby se svého bratra Josefa Horáka zřekla, rezultně to odmítne. Na pohřeb bratra ji nepustí, věnec na letišti neuctivý úředník při prohlídce rozsupuje. Pak popisuje jí vnučka Pavlína Nešporová Belisová, prodaná v Británii, ty šťastnější okamžiky, kdy se mohly rodiny konečně začít setkávat a navštěvovat po pádu železné opony. Odvíjí se před námi i další osud Josefa Stříbrného. Je přeřazen na podřadná zaměstnání. Paní Radka Stříbrná Kysilková v dokumentu vypráví, jak sama přichází o práci. Je vyhozena z nemocnice hned po jejich svatbě. Pan Stříbrný se nemůže vrátit do Lidic. Oběma letcům byly odepřeny domy v nově postavených Lidicích. Stříbrní se stěhují do písku. Mají dvě děti. Manželství není šťastné, nakonec se rozládí. Josef Stříbrný umírá sám. V Lidicích na něj zapomněli. Konec filmu, konec dramatu. Přejme mu šťastnější obrad. Nacistům se nepodařilo vyhladit Lidice a jejich občany. Heslo Lidice budou žít se naplnilo. Patří za to úcta všem, kteří se o vybudování nových lidí zasloužili. Československé vládě, britským horníkům, lidickým ženám i lidickým letcům. A statečným obětem tragédie, ženám, mužům i dětem. Díky pak všem, kdo vzpomínku na lidickou tragédii udržují a neúnavně šíří do světa. Kapitola pátá Čechy zaplaveny transporty smrti. Týrání, hlad, žízeň a konec v nedohlednu. Projít cesty dalších pochodů smrti. V zimě roku 2015 jsem nesměle vyslovila jedno přání. Pokusit se do budoucna připomenout všechny pochody smrti, byly jich desítky. Do pozvánky na další ročník pochodů jsem napsala. Věřím, že pochod lidických žen přinese a odhalí ještě mnoho nového. A především umožní nezapomenout na ty obrovské ztráty na konci války, které byly tak zbytečné a dosáhly nevýdaných rozměrů. Hrůzy, které dokonce rozkrýváme až dnes, více než 70 let poté. Dlužíme to jejich obětem, Rozhodla jsem se trasu Ravensbrück Nový Bor projít vždy jednou za pět let a dá tak prostor mnoha jiným pochodům smrti. Pro mne je po mých zkušenostech asi nejdůležitější, aby místo, kde pochod smrti prošel a hlavně kde někdo zemřel, případně byl pohřben, bylo označeno. A pokud je to možné, jména obětí tam byla zapsána. To je ale ještě běh na dlouhou trať. Každý rok jsem vybrala dva až tři další pochody. Schromažďovala jsem o nich stále více informací. A to od počátku a bodu nula. Od okamžiku, kdy jsem si přečetla první zprávu z Lidic o pochodu smrti lidických žen, přiznám se, že dodnes to cítím jako sisyfovské úsilí, které nemůže nás několik jednotlivců zvládnout. Věřím, že téma pochodu smrti bude postupem času mnohem více zaznamenáno odbornou i širokou veřejností. Začne v něm více aktivit ze strany institucí, budou se mu věnovat týmy historiků. Bude to téma pro dokumentaristy u nás i za hranicemi. Zatím jde spíše o ojedinělé případy, Často nadšence zasažené znovu a znovu krutostí pochodů smrti, končící vždy své dílo povzdechem. Proč se o tom téměř nic neví? Proč to je zapomenuto? Mnoho badatelů je mezi místními lidmi. Všechny, o kterých vím, se pokusím zmínit. Čím začít? Podívejme se na tabulku největších masakrů v České republice. Tabulka je sestavena tak, že nejprve je na řadě obec, potom počet obětí, pak popis události, současný kraj a nakonec datum tragédie. Tachov. Počet obětí 600. Oběti transportu smrti, který dojel do Tachova, byly spáleny a pohřbeny dozorem SS a německým četnictvem. Na novém židovském hřbitově dnes urnový háj. Kraj Plzeňský datum 13. 4. 1945. Bohosudov Krupka, počet obětí 313. Oběti transportu smrti se zastávkou v Bohosudově byly naházeny do prohlubní dolu nedaleko trati. Po válce byly oběti exhumovány a pohřbeny do společného hrobu u Krupky. Kraj Ústecký, 24. 4. 1945. Březno u Chomutova, 286 obětí Oběti několika transportů smrti se zastávkou Březně, po válce byly exhumovány a pohřbeny zpět do hromadného hrobu za Špitovem. Kraj Ústecký, Duben 1945. Žihle. 273 obětí. Oběti dvou transportů smrti se zastávkou v žihli a několika pěších pochodů smrti. Po válce byly exhumovány a pohřbeny zpět do společného hrobu za hřbitovem, dnes je součástí hřbitova. Kraj Plzeňský, 22. 4. až 2. 5. 1945 Kaštice Pšov, 268 obětí Oběti transportu smrti se zastávkou v Kašticích byly pochovány v několika hromadných hrobech. Po válce byly exhumovány a pohřbeny do společného hrobu na Žbytově v Pšově. V kraji Ústeckém. Stalo se 21. dubna 1945. Stot. 241 obětí. Oběti transportu smrti se zastávkou ve stodu byly pohřbeny na židovském hřbitově za městem. Po válce byly exhumovány a pohřbeny do společného hrobu v háji umučených. V kraji Plzeňském 13. 4. 1945 Tachov 232 obětí Oběti několika pochodů smrti byly exhumovány po válce z hrobů na Tachovsku a pohřbeny v Tachovské mohyle. V kraji Plzeňském, Duben 1945. Karlovy Vary Drahovice, 208 obětí. Oběti několika pochodů smrti byly exhumovány po válce z hrobů v okolí Karlových varů a pohřbeny na židovském Řbitově v Drahovicích, dnes součást Karlových var. Kraj Karlovarský, Duben, 1945. Třebušice, 206 obětí. Oběti transportu smrti se zastávkou v Třebušicích byly po válce exhumovány a pohřbeny zpět do hromadného hrobu za Žbitovem. Dnes se popel těchto obětí nachází ve společném hrobě na Žbytově v Mostu, obec Střebušice zanikla. Kraj Ústecký, Duben 1945. Choustníkovo hradiště, 145 obětí. Oběti pěšího pochodu smrti pohřbené v hrobech po jeho trase byly po válce exhumovány a pohřbeny ve společném hrobu v Choustníkově hradišti kraj Královéhradecký, 18. až 20. února 1945. České Budějovice 130 obětí Oběti transportu smrti se zastávkou v Českých Budějovicích byly spáleny pod dohledem gestapa na Řbitově v krematoriu. Krátce před koncem války gestapo nařídilo vysypat jejich popel do Malše. Zachovala se vězeňská čísla obětí. Kajihočeský 26. ledna 1945. Chomutov 120 obětí. Oběti pěšího pochodu smrti z Rajcenhajnu přes Chomutov do Terezína a vlakového transportu se zastávkou v Chomutově po válce exhumovány a pohřbeny zpět do hromadného hrobu. Kraj Ústeckém, 18. dubna 1945 Nýrsko, 108 obětí Oběti transportu smrti se zastávkou v Nýrsku a zřejmě jiného pochodu smrti byly pohřbeny v několika hrobech u nádraží a na židovském hřbitově. Po válce byly exhumovány a pohřbeny do společného hrobu na hřbitově v Nýrsku. Kají Plzeňském 24. dubna 1945. Volary 94 obětí. Oběti žen z pěšího pochodu smrti pohřbené na trase pochodu a těch, které zemřeli následkem útrap přes poskytnutou zdravotní péči, byly po válce pohřbeny na hřbitově ve Volarech v kraji Jihočeském v květnu 1945. Počty obětí v České republice jsou v porovnání s největšími masakry Evropy z druhé kapitoly nižší, ale stále obrovské. Jde opět o známé odhady počtu obětí incidentu na jednom místě nebo v jedné oblasti. Smutný primát má město Tachov se dvěma hromadnými hroby, včetně toho největšího. Severní Čechy Koncentrační tábor Schwarzheide, Skalice 150 km a Terezín 220 km. Smrt v údolí Křinice. Šli jste někdy na jaře Kijovským údolím podél říčky Křinice mezi malebnými skálami a loukami plných jarních květů? A znáte cestu z dolního podluží přes pěnkavčí vech? a kostelní kámen s nádhernou vyhlídkou na jedlovou. Pak přes klíč dolů do Nového boru. Krásná místa a procházky dnes cesty pro turisty. V krásné lípě bráně do Národního parku České Švýcarsko vám o nich v informačním centru ochotně vše řeknou. Vědí tam i o tom, že na konci kijovského údolí na samé hranici s Německem v zadní doubici je památník pochodu smrti. Co v informačním centru nevěděli, odkud a kam okolními údolími a lesy tento pochod smrti šel. A kde jinde jsou hroby a místa, kde byli vězni usmrceni. Rozhodně to nemyslím jako kritiku, jsem ráda, že informují o památníku v zadní doubici a další informace doplňuji. I jsme tedy v severních Čechách. Přes Ústecko a Liberecko prošlo několik desítek pochodů smrti. Projížděli tudy i mnohé železniční transporty s vězni z koncentráků. Procházeli tudy pochody smrti válečných zajatců. Dobře zmapovaný, popsaný a označený je jen jeden z nich. Vyšel 18. dubna 1945 z koncentračního tábora Schwarzheide, menšího pobočného tábora koncentračního táboru Sachsenhausen. Leží 50 kilometrů severně od Drážďan. Na pochod smrti z něj bylo vyhnáno téměř 600 vězňů, mužů. Třetina vězňů byli židé. Byla zde i velká skupina francouzských odbojářů. V zajetí byli mnozí už čtvrtý rok. Stovka jich nedošla do cíle. Ve Warnsdorfu stráže SS pochod rozdělili na dvě části, židovskou a nežidovskou. Menší židovská část pochodu smrti, asi 150 vězňů, byla 5. května napěchována na Warnsdorfském nádraží do vagónů a poslána přes Nový Bor do České Lípy. Byli ponecháni na nádraží v České Lípě za hustého deště v otevřených vagónech. Mnozí zemřeli, další byli zastřeleni. Sedmnáct obětí bylo následující den 6. května zahrabáno nedaleko České Lípy v lese u Sosnové. Pak dojel transport smrti do Litoměřic, kde byla vyházena další mrtvá těla těch, kteří nepřežili. Zbytek vězňů stráže SS vyhnali z vagónů a poslali po mostu přes Labe směrem na Terezín. Stráže SS zmizely. V Terezíně byli vězni, kteří se tam byli schopni dovléct 7. května 1945 osvobozeni. Nežidovská část pochodu smrti s mnoha francouzskými vězni, odbojáři, se z Varnsdorfu vlekla dál pěšky právě přes výše zmíněné vrcholky západních Lužických hor. Vězni byli ve stavu, kdy to pro ně bylo extrémně obtížné, opět mnozí po cestě zemřeli. Mrtvé vezli přes kopce na povozech zapřažených, jak jinak, vězni. Dlouho v lesích bloudili, stáže buď nevěděli kam jít, často se už totiž ozývalo kolem dunění děl, Fronta byla nedaleko. Nebo se v horském terénu a v lese neorientovali. Bylo to vyčerpávající. Přes Nový Bor vězni dorazili 8. května do Skalice, kde je ráno 9. května 1945 osvobodili po krátké potyčce se strážemi SS partizánské jednotky z okolí. Ve Warnsdorfu byli vězni bez jídla zavřeni po deset dnů v místní přádelně. Během té doby zemřelo 14 vězňů. Polský vězeň Blotke byl před ostatními pro výstrahu oběšen za pokus o útěk. Sedm vězňů bylo pohřbeno v nedalekém Grosšenau v Pískovně, místo je neznámé. Setkání na hranici v roce 2015 jsme pochod připomněli vzpomínkovou akcí na obou stranách hranice. Bylo 18. dubna a jako každý rok si aktivisté ze skupiny antifašistů Zdrážďan připomínali výročí vyhnání vězňů na pochod smrti. Ráno začali vzpomínkou u pomníku obětí koncentračního tábora Schwarzheide na místě bývalého koncentračního tábora. Poté autobusem projeli všechna pětní místa na trase pochodu. Z druhé strany jsme se k ním přiblížili pěšky s mou kamarádkou Petrou z Prahy od památníku v zadní Doubici přes Hinterhermsdorf a Saupsdorf. Naše cesty se setkaly u města Sebnic. Přátelé z Německa pak mne a Petru přibrali do autobusu. A dojeli jsme do Hinterhermsdorfu. Společně jsme prošli dva kilometry pěšky k české hranici k pomníku pochodu smrti v Zadní Doubici. Spolu s Josefem Doškářem a s Binkem Cincibusem z Českého svazu bojovníků za svobodu Česká lípa, jejich kamarádem Rudou z Nového boru, kteří akci antifašistů zdrážďan letos doprovodili, jsme pak navštívili pětní místa v Čechách. Horní Chřipskou, Varnsdorf, Skalici, Českou Lípu a Litoměřice. Jízdu jsme zakončili v podvečer v Terezíně. Na této cestě jsme se seznámili s Ute Nesser z Drážďan. Je spoluautorkou knihy Schwarzheide Nezapomeňte z roku 2012, kterou napsala s Alešem Fuchsem a Hansem Gartnerem, přeživším pochodu a předsedou Združení vězňů koncentračního tábora Schwarzheide. Díky nim se vzpomínka na pochod tak přesně zachovala. Také proto, že jména obětí zapisoval sanitář, přeživší vězeň Heinrich Reiter, schovával je pod falešným obvazem na paži. Riskoval tím každodenní vlastní život, přitom pomáhal ošetřovat slabé a zachraňoval životy svých kamarádů. Další fakta schromáždil v 70. letech historik Heinz Senenko se skupinou studentů Špůrensucher, Česky hledači stop. Na německé trase pochodu označili všechna pětní místa. Je to velká výjimka mezi pochody smrti, alespoň dle mých dosavadních znalostí. Pochodu z koncentračního tábora Schwarzheide. Se věnovali i další autoři. Warnsdorfský historik Jan Štíka o něm napsal knihu Po stopách jednoho pochodu smrti. Ta je z roku 2005. Už jsem zmínila knihu svědectví s ilustracemi přeživšího pochodu Alfreda Kantora. Jeho spoluvězeň Friedrich Král sepsal vzpomínky a doplnil mapku trasy pochodu ve své knize Hladový pochod. Vydané v roce 2004 Zastřelení pohřebního komanda Jakov Cůr byl jedním z přeživších koncentračního tábora Schwarzheide, který sepsal vzpomínky svých spoluvězňů na pochod smrti v knize Schwarzheide nezapomeňte. Sám prošel pochod smrti z koncentračního tábora Sachsenhausen, kam byl koncem války přesunut pondělí 23. dubna. Kolona v tomto místě překročila českou hranici, probíhající sudeckým územím a postupovala do Krásné lípy, kde se vězňové utábořili v náhodně objevených prázdných stodolách. Úterý 24. dubna. Ten den pochodovala kolona přes rybniště do Chřipské, kde SSáci zastřelili za hřbitovní zdí pro upřesnění v Horní Chřipské. Pět vězňů, sedmnáct zemřelo vyčerpáním, všechny je hodili do jámy u vnější strany hřbitovní zdi. Čtyři vězně pohřebního komanda čekal stejný osud. SSAC je zastřelili, aby se zbavili případných svědků a hodili je do stejné jámy. Němečtí velitelé už očividně nevěděli, co si mají z vězni počít, Vyřešili to tak, že je vedli zpátky přes rybniště, horní podluží a jeřetín do Varnsdorfu. Jeden vězeň byl v opuštěné tovární hale oběšen, ostatní se museli dívat. Poznámka Polský vědec Blotke V následujících deseti dnech byli vězňové téměř bez jídla zavřeni v prázdné přádelně Bavlny ve Varnsdorfu. Také přeživší Gilbert Dipo, významný francouzský odbojář, vzpomínal na tento úsek pochodu smrti. Pochod je stále těžší. Dne 23. dubna, během odpočinku v Hinterhermsdorfu v údolí Křimice, došlo k incidentu mezi bývalým Lagereltestem Alfredem Kapelkem a SS Unterscharfierem Blessrem. Malá vysvětlivka k těmto dvěma aktérům. Kapelke byl německý politický vězeň v hodnosti staršího tábora. SS-man Blazer, ač měl nízkou šarži, byl správcem koncentračního tábora Schwarzheide, říkalo se mu Rákoska. Bläser udeřil kapelkeho jezdeckým byčem do tváře, protože německý kamarád se nás odvážně zastal. Řekl Blézerovi, že by nebylo zdaleka tolik mrtvých, kdyby se vězňům vydal proviant. Kapelka se rozlíceně postavil proti SSákovi a zvolal. Tak střel, jestli si troufáš. Blézer ho na to znovu udeřil do tváře. Dále Dipo popisuje smrt dvou kamarádů, jejich těla odvezli až k Horní Chřipské, kde byli pohřbeni. Toho dne, umírají dva moji kamarádi, Jean Barrier, správně Jean Barbrie a Gaši, tedy René Gaši. Dva komunisté, dřívější členové odboje. Jean Barrier, zužován žízní, vyběhne z řady, aby se napil z horského potoka, ale jeden SSák ho přitom ranou do zátilku zabije. Gachi ho čeká stejný osud, když si chce utrhnout pár pampeliškových lístků. Nové pomníky na české trase Všechno toto vím díky Josefu Doškářovi. Zase mi pomohl, jako už tolikrát během všech ročníků našich pochodů. Hlavně doplnil, co scházelo. Umístil pamětní desky na české části strany pochodu smrti z koncentračního tábora Schwarzheide, v České lípě, na nádraží a u školy na špičáku. Také v lese u Sosnové. To vše za velké podpory Československého svazu bojovníku za svobodu Česká lípa, historika Ladislava Smejkala z muzea v České lípě a města Česká lípa. Josef Doškář také odhalil totožnost a jméno francouzského vězně pohřbeného ve Skalici. Zemřel těsně po osvobození nevydržel vyčerpání z pochodu. Josef Doškář se rozjel pátrat po jeho osudu až do Francie. Nakonec zjistil jeho pravé jméno. Eugène Vejet. V jeho rodné obci v Saint-Germain našel jeho jméno na památníku obětí druhé světové války. Setkal se se starostou obce, a pokusil se dostat do kontaktu s příbuznými. Jeho snažení, příběh zemřelého vězně a pochodu smrti z koncentračního tábora Schwarzheide zpracoval opět Stanislav Motl. V lednu 2014 uvedl na dvojice v pořadu stopy fakta tajemství epizodu muž s číslem 117 274. Příběh najdete také v jeho knize Cesty za oponu času 4. 22. 4. 2017, Krásná lípa Warnsdorf, 21 km. V dubnu roku 2017 jsme připomněli úsek z krásné lípy do Warnsdorfu. Tuto část trasy prošli ještě vězni společně a pěšky. Vyrazili jsme autem na start do krásné lípy s Alenkou a Jarkou. Ty šli s námi už dvakrát po chod V zahrádkách jsme přibrali do auta místního Honzu Kirchnera. Šli jsme spolu opět v roce 2015 z Husovu pouť do Kostnice. V krásné lípěj jsme na rozehrátí vkouzli na čaj do informačního střediska a vyrazili na cestu. Za krásnou lípou jsme přešli stejně jako tehdy vězní osadu a obec rybniště, roztahanou ale s půvabnými domky v lesích a lukách, kde se zastavil čas. Přes Chřipskou jsme dorazili na v Horní Chřipské, k hromadnému hrobu se jmény vězňů. Po silnici a lesem na Horní Podluží jsme pak došli lesní cestou na Hřbitové Varnsdorfu, k dalšímu hromadnému hrobu a pomníku obětí pochodu. Opět s jejich jmény. Také jsme zastavili u hrobu sovětských válečných zajaců, obětí místních zajateckých táborů. Byli za války pochováni za hřbitovní zdí. Dnes je toto místo součástí Varnsdorfského hřbitova. Pochod byl pro nás u konce. Po cestě nám slunce svítilo a zacházelo, i kroupy padaly. Typické aprílové počasí. Odměnou byla zeleň a rašení všeho kolem, krásné cesty listnatými, hlavně bukovými lesy a výhledy na jedlovou a další vrcholky Lužických hor. Byli jsme v cíli. Pochod smrti zde však pro vězně v roce 1945 zdaleka neskončil. 18.4.2016 Warnsdorf Skalice. 30 km. Bude to pěkná procházka skoro po rovině. Malovala jsem na růžovou Marcel Skladna v dubnu 2016 etapu z Varnsdorfu do Skalice. Nějak jsem chvatu přehlédla v mapě husté vrstevnice. Ve Warnsdorfu se pochod smrti rozdělil, jak bylo už výše řečeno, na židovskou a nežidovskou část. My jsme tehdy s Marclou následovali trasu nežidovských vězňů do Skalice. Z nádraží jsme prošli městem na Varnsdorfský řvitov. Zastavili jsme u hrobu obětí pochodu smrti a sovětských válečných zajaců. Naše kroky pak směřovaly do dolního podluží, kde jsme se ponořili do lesů a stoupali do kopců Lužických hor. Četli jsme si ze vzpomínek přeživšího francouzského odbojáře Paula Raymonda Žemána na cestu do Skalice v sobotu 5. května 1945. Konvoj se vydal na cestu do neznáma, nikam konkrétně. Přešli jsme sudecké hory po malých cestičkách, bez pochyby, abychom se vyhnuli velkým cestám, které byly používány sovětskou armádou. Celý konvoj byly jen fantómové, chodící mrtvoly, které žvíkaly pampelišky. Během pauzy mě Paul Bergman vzal na konec kolony. Našel jsem tam svého nemocného bratra Andreho. René Dippo mu přikládal vlhké obklady na spánky. Hrozivě kašlal. A když vykašlával, zahledl jsem i stopy krve. Klepal se, musel mít vysoké horečky. Ale jeho pohled byl klidný. Měl jsem obavy, ale on se mě snažil uklidnit. Dohodli jsme se, že se zase sejdeme v čele kolony, kde jsem tlačil nákladní vůz. Pomáhal mi Alexandre Dima. André vynakládal na úsilí, aby se udržel na nohou a utěšoval nás, že všechno bude dobré. Mohli jsme se podle vzpomínek vězňů jen snažit představit si, jak těžké pro ně bylo zvládnout tento terén a jejich bloudění v okolních lesích. Nahoře byla planina s krásnou vyhlídkou na Jedlovou, hrad Tolštejn a okolní vrchy. Úchvatné pohledy, nádherný bukový les. Pak jsme se spustili dolů, Abychom se ještě jednou vyšplhali do sedla magického a mírně magnetického klíče. To je král vrchů kolem Nového Boru. Žádný se mu nevyrovnal. Cesta klesala k autobusovému nádraží v Novém Boru, nám známou cestou kolem Lidické rýpy, zasazené na počest návratu Lidických žen. A ještě nás čekalo pár kilometrů do cíle v blízké skalici sem došli znavení vězni 8. května. Po krátké přestřelce byli vězni 9. května ráno osvobozeni. Někteří ale krátce po radosti ze svobody ještě umírali. Vzpomněli jsme už výše na Eugéna Vojeta. Zemřel 9. května, pohřben je na místním žbitově ve Skalici. Západní Čechy koncentrační tábor Buchenwald a Osendorf u Hale, Žihle, Terezín, 450 km. Žihle varuje. Ze severních Čech se přesuneme na Plzeňsko. Tentokrát nejde o pěší pochod, ale o železniční transport smrti. V říjnu 2015 jsem poprvé stála na nádraží v Žihli. Bylo sychravé podzimní ráno, kolem ještě jinovatka. novatka. Na jasně modré obloze už svítilo slunce. Zkoušel jsem si představit, jak to tady vypadalo na konci dubna 1945. Z té představy mě mrazilo. Utrpení vězňů z transportu v Žihli bylo pro mě dalším šokem. V pomyslném žebříčku hrů jsem stoupala, i když nechtěně stále výše. Stručně jsem pak zhrnula, co se tehdy v těch dubnových a květnových dnech odehrálo do textu Nové pamětní desky. Od 22. dubna do 1. května 1945 uvízly na nádraží v Žihli dva transporty smrti s vyčerpanými a polomrtvými vězni z německých koncentračních táborů. Vpravo Směrem k bývalé cihelně stál transport z koncentračního tábora Buchenwald. V otevřených vagónech uhlácích dorazili po deseti dnech cesty z Výmaru. Vlevo, směrem k dosud stojící budově Šimandlova skladiště, stál druhý transport z koncentračního tábora Osendorf a Hale, v uzavřených vagónech dobytčácích. Z původního počtu více než 6 tisíc vězňů obou transportů jich mnoho zemřelo už po cestě německém a okupovaným českým pohraničím. Podle přeživších vězňů byly oběti, mnohdy ještě jevící známky života, zhromažďovány během transportu ve vagónu, márnici a na nádražích vyhazovány. V žihli umírali před zraky šokovaných místních obyvatel každý den další vězni decimováni nemocemi, hladem, žízní, příšernými hygienickými podmínkami. Také chladem. Teploty se pohybovaly kránu i kolem jednoho, dvou stupňů. Z nádraží se dnem i nocí rozléhal nesnesitelný nářek. Vězni nesměli opustit vagóny. Stráže SS je byli za sebe menší přestupky, často vědomně dobíjeli oběti k smrti. Mezi vězni byli i děti. 60 chlapců ve věku asi 10 až 15 let. Mnozí z českých obyvatel žihle a okolí nedbali zákazu pomoci vězňům a od prvních dnů zajistili zásobování vězňů jídlem. Podařily se také dvě záchranné akci mladotických a kálovických občanů, kteří s nasazením života obstarali povolení plzeňského gestapa a osvobodili 84 věznů z transportu. Přes nezištnou a obětavou pomoc místních zemřelo během těchto několika dnů 278 věznů z transportu. Jsou pochováni v žihli v památníku na místní hřbitově. Transporty se 1. května z Žihle přesunuli zpět na Blatno, dále na Kaštice a Terezín. Vězni umírali dál. Další hroby obětí tohoto transportu jsou v Královicích 13, v Blatně 34, u Kaštic 268, u Rtyně nad Bílinou 46 a v Bohosudově 313 mrtvých. Pamětní desku jsme odhalili na nádraží v Žihli následující rok v květnu 2016, při vzpomínkovém pochodu, aby připomínala, jaké hrůzy se zde na konci války odehrály. Jsou zachyceny v mnoha dokumentech a svědectvích vězňů, které jsme měli možnost prostudovat. Stěžejní byla práce pana Josefa Vorla s názvem Žihle Varuje z roku 1986 ale záznamy se dochovaly například i v kronice Mladotické školy v archivu obvodního úřadu Žihle. Ty nám ochotně poskytli ke studiu pan starosta Žihle František Procházka a pan starosta Mladotic Zdeněk Slach. Památník obětí transportu smrti v Žihli Ti, kdo to tehdy přežili, přeživší z transportu smrti v Žihli, Vyprávěli své vzpomínky, jejich dopisy jsou zachovány. Na to, že byli místními osvobozeni, přeživší nikdy nezapomněli. Mnozí sem jezdili každý rok na výročí svého osvobození. Byli velmi vděční za to, že byl postaven žihelský památník na místní hřbitově. Každoročně tady probíhá vzpomínka na zde pohřbené oběti. Lidé z žihle a okolí to považují za samozřejmé. A velmi se divili, když jsem jim vysvětlovala, že tak tomu zdaleka není všude. Oběti transportu smrti, který zastavil v Žihli, jsou pohřbeny i na jiných místech v okolí, například v nedaleké Blatné. Památník na Žihelském hřbitově stojí u hromadného hrobu 273 obětí za hřbitovní zdí. Vězni sem byli pohřbíváni během zastávky transportu na nádrží v Žihli. Po válce provedená exhumace obětí prokázala, že většina vězňů zemřela následkem tělesné sešlosti, hladovění, nemocí. Těla jevila následky fyzického násilí, v několika případech smrtelného, a několik obětí bylo zabito střelou do týla. Dominantou památníku je takzvaný lidický kříž osazený trnovou korunou. Je podobný tomu vstyčenému nad hrobem lidických mužů. Takových je u nás více.